Takže ukážeme si jeden z druhů z typu zastřihování takovýma klasickýma nůžkama, bonsai nůžkama japonskýma. Takže ty největší výhonky můžeme klidně odstranit, pokud už to máme takhle hustý, takže vezmu, tady šmiknu, vyhodím ostatní výhonky, které jsou menší, tak zakrátím třeba na 2 až 3 řady toho jehličí. Používáme ty špičaté nůžky, protože můžeme stříhat přesně a se šikma, aby jsme poškodili jenom jednu stranu a ne obě dvě těch nových jehličí. Stříháme to tady u tohohle druhu stříhání vlastně až jsou ty jehličky zhruba 2 až 3 cm dlouhé, takže není kam spěchat. Máme to teďka zhruba měsíc. Když jich je moc, jo, tady se podíváme, ty velké můžeme odstranit. Zbytečně by nám tahali strom do výšky, což nechceme, chceme ho držet pořád ve stejné výšce. Zbyly nám tady 3, ty tam můžeme nechat a jenom je zakrátíme. Takže ze šikma, já nevím, 1, 2, 3 řady třeba, to už je jedno. Šmik. Tak, to se nám tu krásně zahustí, výška zůstane skoro stejná. Příště, až nám se tady vyrojí nějaký výhonek dole, tak to můžeme stříhnout celý. Třeba najdeme někde tady to je přesně ten případ. Tohle to celý jednou půjde pryč, protože nám to nahradí nový výhonek. Chceme, aby to bylo vzdušné, aby tam proudil vzduch, světlo, aby se nám tam nelíhly nějaké potvory, brouci a tak dále. A potom plísně a houbovité choroby, které my, jak se podíváte, tady nemáme, protože se o ty stromy pravidelně staráme. Takže tady si očistíme korunu od přebytečného jehličí a větví. Takže tak jak u holiče, aby nám to nešlo dolů, nepadaly ty jakoby vlasy nebo ty jehličí, aby nepadaly dolů, tak tohle takhle taky za japonskou technikou pěkně otrháme. Ne, nebolí to tu borovici, naopak jí to pomůže, protože tu zbylou energii může dávat do těch zdravých výhonků. Takže takhle ty staré a převisující jehlice se odstraní, aby to bylo hezký. Strom bude zdravější, protože každá kapka energie se mu hodí. Tak, to máme tady ten kousek. Takhle je vidět, jak je od zimy pěkně očištěná. Takhle to má vypadat, když se podíváte do borovice, otevřete ji, aby tam nebyly žádný suchý, hnědý, starý, ani jehličí, ani větve. Nic tam nemůže být. Tak to má vypadat. Může se stát ještě, že vám nějaký výhonek přeroste, tak se kdykoliv v průběhu léta i roku můžete k němu vrátit a znova ho takhle zastřihnout, protože se stane, že na některý zapomenete, nebo některý třeba hlavně v té koruně se to stává, že má moc energie a vyraší nad tu plochu vlastně, kterou chcete mít rovnou, a tak ho zastřihnete, nic se neděje. Většinou ti, co takhle zastřihují nebo zaštipují brzy z jara, tak vždycky se k tomu musí vrátit, protože jsou nedočkoví, chcou všichni stříhat a nakonec v létě se musí k tomu vracet, protože ty výhonky furt rostou, nemají dokončený prostě ten růst, tak je to. Výhonek znamená nová větev a ta nová větev může mít až metr, jo, takže když ho předčasně zakrátíte, tak ona furt dál poroste a může se tady z toho 5 cm výhonku stát dalších 50 cm, takže nestříhejte to brzo. A nebo stříhejte a budete to stříhat 2x nebo 3x za rok. Tak a teď můžeme odstranit nejenom jehličí, ale větve, které jsou v té koruně a stíní spodním patru, což je tady přesně tenhle ten případ. Tohle to je tady na nic, protože to je pod úrovní té koruny, takže tohle to může jít pryč. Zase nůžky ostrý, zastřihnete. Tam nemáte žádný koleno, tak to se dá takhle pěkně zastřihnout. Zase to, co je vedle, tak zase prstem chytnete jehličí, zatočíte a je pryč. Dostane to tady nějakou tu rovinu a spodní patra, které jsou tady, se krásně osvětlí, což předtím nešlo a bez slunka borovice neroste, takže musí mít stále slunko.